Vítejte v dnešním pořadu s Michalem v kuchyni. Dnes budeme vařit Michalův mlz. Co budeme potřebovat? Hrozny, ledovou tříšť, skořici a čerstvé jahody. A dále to nejdůležitější, rum a Pepsi či cola. Dáme přibližně půl litra Pepsi. Zde vidíte formovat kašičku. Přidáme ledovou tříšť. Pro ty, co mají rádi zdravý životní styl, přidáme ovoce a zeleninu. Podle chuti čtvrt až půl deci rumu. Hopla. A dozdobíme kouskem skořice. Vše zamícháme a výslednou formu ochutnáme. Na zdraví. Mňam.